Vás naučím takovou vychytávku, jakou si můžete zbavit spoustu svých současných problémů, vyčistit si spoustu svých minulých životů, vyčistit si spoustu vibrací, které máte a kterýma přitahujete něco, co nechcete ve svém životě. Co je to, čemu já říkám televizní terapie. A ta je založená právě na tom, že když máme něco ve svém podvědomí, ať už o tom víme nebo nevíme, nebo ve svém systému, to je jedno, jak tomu budete říkat, podvědomý systém, energetické tělo, jaký chcete tělo, to je jedno. Všechno to, co je nehmotný, prostě máme pořád u sebe. A jestli se narodíme za 100 let, nebo před 500 lety jsme žili, pořád máme jeden energetický systém a v něm je všechno tam je. A vy nemusíte vůbec chodit do žádných regresí, vůbec nemusíte chodit na žádné terapie. Stačí, když využijete televizi. Je někdo z vás, kdo se nikdy nedívá na televizi? Výborně, takže si můžete všichni vyléčit život. Super. A funguje to na tom principu. Všimli jste si, že někdy koukáte na televizi a třeba brečíte a říkáte si, co já brečím? Teď je to jenom herec, to, co mi tady jde. A to tělo brečí, vůbec si vás nevšímá a brečí si. A nebo tam něco vidíte a ty úplně, Ježišmarja, to mám pocit bezmoci. Říkám si, proč mám ten pocit bezmoci? Ježišmarja, jak se mi to vůbec netýká. To je proto, že se vás to právě týká. Protože podobné přitahuje podobný. Když něco vidíme a v nás to něco vyvolá, tak to v nás něco vyvolá jenom proto, že my to máme vibračně aktivní. Jenom prostě nikdy nenadešel den, kdyby se ta naše vibrace nějakým způsobem aktivovala. Kdyby někdo zmáčknul ten vyklínač. Můžete mít v baráku 20 místností a když do 5 z nich nikdy nepůjdete, tak nikdy nezjistíte, že když zapnete vyklínač, že tam je strašidlo. Takhle to funguje. Můžete žít 20 životů a nemusí vás nikdy rozbolet hlava a pak vás rozbolí v tom 21., když se budete dívat na televizi a uvidíte, jak tam někoho natahují na skřipec a začne vám být zle. A bude vám pořád. A je to právě proto, že ten obraz v té televizi vytváří paralelu do obrazu, který máme uložený v našem podvědomí. Naše podvědomí ukládá věci v obrazech a k tomu má přiřazený pocity. Ty důležité věci mají vždycky nějakou vibraci. Vidíte, že si pamatujete krásné věci ze svého života a pamatujete si ty hrozné věci. Ty neutrální si nepamatujete. Jsou tam, ale dávám daleko větší práci je najít, než ty negativní a než ty pozitivní. To znamená, že vy, když se díváte na televizi a cokoliv se tam odehraje a vy máte na to jakoukoliv fyzickou nebo psychickou reakci, něco se ve vás sevře, máte pocit bezmoci, máte vztek, máte lítost, máte cokoliv, tak stačí jenom se na ten obraz dívat a ťukat. Je to rychlý, protože ty obrazy se mění, ale jenom ťukat, nemusíte nic dělat. To podvědomí to dělá, protože tam je to ten obraz a ten aktivuje. To je stejný, jako když říkáte dýchání v koleni. Tam se na to musíte soustředit, že kdybyste se na to nesoustředili a mysleli na žehličku nebo na rohlíky, který máte koupit, tak není aktivovaný ten meridian, s kterým potřebujeme pracovat. Ale v tu chvíli, kdy tam je v té televizi ten obraz, a on tam není dlouho, takže nemáte čas špekulovat, proč to je a kde to je a kde jste to zažili. Prostě jenom ťukejte, maximálně stihnete říct třeba tenhle pocit bezmoci, tenhle pocit bezmoci, tenhle pocit bezmoci. A ten zbytek se uděje sám, protože ty obrazy se prolnou. A to je stejný, jako když jsem vám říkala, ťukejte, říkejte klidně to, co říkáme my a nechte vaše podvědomí. A vaše podvědomí, když mu dáte čas, tak ono za chvíli si tam najde to, co potřebuje a vy zjistíte, že si ťukáte něco svýho a odstraníte si ho při tom, když tady ťukáme semřený žaludek. Takže to je televizní terapie. A když budete využívat tu terapii, klidně, každý den zprávy, 20 minut ťukání, za měsíc, za 2, když si pak dáte třeba chvíli pauzu a zapnete tu televizi znovu, tak si budete říkat, není se mnou něco? Nejsem nějaká divná? Nejsem nějaký divný? Jak to, že to se mnou nic nedělá? Když tohle to mě vždycky zvedlo ze židle. To je divný. Já nejsem normální. Není, že nejste normální. To je prostě jenom, že jste se zbavili toho. Spousty věcí, které jsou uložené ve vašem podvědomí a které přitahují. Protože to, že to vidíte v televizi a tu chvíli vibrujete, v tu chvíli přitahujete to samý. Když to vidíte na ulici, máma tříská dítě, někdo prostě to nechá úplně klidným, někdo stříská mámu a někdo ještě dorazí dítě. Každý to má podle toho, co vevnitř cítí. Ale správně by to mělo být to, co vlastně mají osvícenci. Ty nemají ani dobrý, ani špatný. Oni žijou v takový větší nudě.
Protože nemají ty naše polarity. Jo, je to tak? Vemte si, jaký je život, když se představíte bez toho, že něco je super a něco je hrozný. Tak jste prostě v takové blaženosti, no, až skoro nudný. Může to být až nuda. Takže to je ta televizní terapie, kterou vám vřele doporučuji, protože opravdu dělá zázrak. A když si pak sednete a začnete si uvědomovat, že třeba, tak tady jsem si měsíc ťukal tu televizi, pak jsem se na chvíli pauzu a teď se dívám zpátky. No, ten můj život je fakt nějaký jiný. Tady to se změnilo a tohle se změnilo. To je divný, jsem nic nedělala, jak to, že to je najednou jiný. Protože jste změnili svoji vibraci.